Jsme v Jordánsku, ve Wadi Rum, což je pískovcová oblast, a přijeli jsme sem lézt vícedelky. Jedním z cílů zájezdu byla cesta Rock Empire od kluků Tomajdy a Ondry Beneše, což je asi 13 délek s nejtěžší délkou za 8A. Vede na Jabal Ram, což je druhý nejvyšší vrchol Jordánska. Vede východní stěnou a je to prostě místní písek, což znamená, že to je něco od takových jako hodin přes stěnovky po takových těch železitých kyzech, přes dírky hodně, přes který vede vlastně klíčová dílka, až takový neodjištěný Pétin koutek. A moc hezká cesta. Nějakýho komína. Je to docela jako prusné. Tak zrovna začínáme první pokus v Rock Empire. Vůbec netuším, jestli to budu schopná vylízt, ale těším se, protože je to postavený od velkých borců. Lezu první lezeckou dílku, za chvilku začnu bát, takže se přestanu povídat. Skvělý, skvělý, cítím se děsně bezpečně. Občas se jí nebojím. Ne, je to fajn, je to paráda. Takový pískoviště to tady. Než Hrubice nebo stejný? Jo, to nevím. Hrubice je naše. Já si hlavně doufám, že to neodloupnu celý. Šutr. Místní písek oproti tomu našemu je asi tak jako tvrdší. Je rozhodně barevnější, nebo je jinak barevný. Já nevím. Ne, tady je to omagovaný, ale... A oproti českému písku má v sobě spoustu takových jako kamenů, což u nás, nebo mnohem větší. Asi je tvrdší, bych řekla, ale to zase hrozně záleží na místech. U nás ten písek je takový konzistentní. Prostě když jedete tam, tak ten písek bude takovej. Když jedete jinam, tak bude jiný. Když to tady ulezeš 3 metry a prostě najednou si v pískovišti. Ulezeš metr a máš prostě takové ty kyzy železité, které prostě madlá a drží a víš, že to bude držet. Takže možná tady se to tak jako hrozně mění, hrozně rychle. Co tady naopak? Já se tak strašně bojím. Protože já to... Proč se nemůžu přestat bát někdy? To mě bavilo. Tady mám zase hudební doprovod, abych se nenudila. Mě to náhodou přišlo málo záživný, tak mi ještě zaspívají. To jen tak nikdo nemá. Rock Empire jsem lezla s Péťou Růžičkovou, což byla super volba. Péťa je
nebo všichni asi známe jako boudrysku ze závodu, ale Péťa leze hodně venku na laně. Tak měla bych říct Pétě něco povzbudivého. Když sem dolezeš, tak nebudeš muset líst nohama chvíli. Protože mě budeš jistit. A jestli už nikdy nelezeš s batohem, tak už budeš muset furt jenom tahat. No počkej, ale to jsme si nedomluvili. Já taky nechci líst furt jenom s batohem, to ne. A myslím si, že vylezla už spoustu vícedílek, ale zatím třeba tak na druhého a tak nějak jsme ji ukecali, aby jela s náma, což bylo super. Nádhera. A strašně se bojím. Pétě se asi trochu bála, ale na druhou stranu zase v klíčové délce nám byla oporou, že boulder udělala. Nakonec jsme zjistili stejně jak kluci. To je hrozný. Strašně ohoblovala ty nohy ze spodu, jak jsem jistila terku. A prostě je dobrý sebou mít boulderistů i na vícedílkách. Bezpečnost nade vše. Hodiny, jako na písku. Vlastně my jsme na písku, viď? Jako doma. Já jsem tak ráda, že jsem tak dlouhá. Třeba vyklepat, teda hlavně nohy teď už. Madlo spadlo do madla. Musím si podáme na pláži. Kde máš plavky, Terko? Doma. Teda v domečku. U beduína. Nazdar, nazdar. Péťa je celá snězená od smyčky. Tady dívej, kde. Jo, Máš krásný korále, ne? To je vlastně móda. co tam nenosí. Se takhle nosí na vícedílkách. To ještě Péťa nezjistila, ale proto to děláme. Hele, tady je ještě jedna. Tak tu si vezmu. A tady tohle z těchto už chci jenom jednu a ty zbytek nechci. Teď ti tady nechám zbytek. To jsi neřekne něco špatně. A jak se používá tady tohle jistítko? A sem, anebo tam? Náš systém je, že v tom nemáme vůbec žádný systém. To největší chuchvalit, to mě to z toho vydrží. Jistíš? Jsi si jistá? A máš to správně? Cvak, super, skvělý. Kontrola, parťáka. Kontroluji uzly, jo? Vidíš, jak jsou krásný uvázaný. Tak jo, tak já lezu, jo? Okay. Teď to začne. Mám poslední madlo na dlouhou dobu. Tak se budu ještě chvíli užívat. My jsme vlastně každý den začínali až někdy lézt popoledni, protože do stěny svítí sluníčko ráno a hlavně proto, že ty těžké dílky jsou prvních 5 dílek je vlastně nejtěžších, tudíž kdybychom to lezli na slunku, tak bychom se asi docela odvařili a asi by nám to tolik nešlo. V cestě jsme strávili 4 dny tak nějak. První odpoledne jsme zkoušeli první 3 délky, ty nám vlastně, nebo první 2 délky jsme dali tak nějak na onside, na flash. Ne, naopak rukama. A zasekli jsme se v té klíčové délce, která je taková nepřehledná po dírkách, že člověk moc neví, co má brát. V prvním pokusu v tom osumáčku jsem vlastně dolezla až pod řetěz, kde začíná boulderová pasáž a pak jsem tam teda spadla. V tu chvíli jsem si připadala docela marně a jak jsem to tak viděla, že bylo prostě docela dobrý madílka, pak chvíli nic a strašně jako malý a pár chytečků a pak zase dobré chyty, tak jsem si říkala, že to úplně asi možná nebude fakt pro nás jako malé, slabé holky teda, nebo aspoň pro mě, reálné. Padám.
Já jsem taky musela jako přes prsteník místo prostředníku. Často. Ale nebo potom, víš co, ty tam, když tam dáš celý, tak ho tam dáš jako docela daleko. A když tam dám 2, tak je tam mám tak jako na půl článku a ne víc. Takže jako vyber si, buď budeš mít madlo na prst, nebo budeš mít lištu na 2 prsty. A pak jsme vlastně se rozhodli, že radši si jedeme dolů, dáme den rest a pak to zkusíme ze spoda vlastně bez dotyku země nebo tak. Ti křupe koleno nebo křupou ty kameny? Pokouším se udělat dračí smyčku dvojitou, kterou mám. Tak. Já jsem vás nervózní úplně. Počkej. Tak já nevím. On leze do jezírka, vezme princeznu, normálně ho chytne, stáhne do jezírka. Ty se ti začal smát. Takhle je tam, ne? Co to je? Nevím, už to není moc vidět. Dívej se, prosím. Vedoucí. Tak teď normálně pojedu takhle a celý to objedu. Takhle se tady žije. A tohle dělám poprvé teda. Takhle tu dvojitou dračí smyčku. Co je? No. Super, držím. Lidi jsou tady takový trochu jako, taková větší Itálie, bych řekla. Oni jsou takový ležérní, moc věci neřeší, podle toho taky vypadají ulice, že jako jsou rozbité, odpadky jsou tak nějak všude, i když jim jezdí popeláři, ale prostě jsou odpadky všude, no moc se o to nestarají. Ale zase lidi vypadají docela jako spokojeně, šťastně. Když jsem se mila, tak všichni si říkali, Jordánsko, nebezpečná země, tak jsem z toho měla trochu strach. Jsem si říkala, jestli to není už jako moc, že jsem takhle jako v podstatě nikde nebyla. A jsem překvapená z toho, že se tady cítím jako hrozně dobře a hlavně bezpečně. Že ti lidi, když jako v těch šátkách působí, že jsou takový, že na nás vytáhnou samopal, ale myslím si, že možná se tady bojím méně než jako u nás. Tak jo. Tak jo, jdu. V klíčové délce, když jsem nad tím přemýšlela ještě doma, tak jsem si říkala, že 8Ačko už bude hodně těžký
ale zase na druhou stranu, že by to jako mohlo jít. No a když jsme to začali líst, tak poprvé jsem tam dolezla úplně pod mě. Přišlo mi to úplně hladký a trošku mě překvapilo, že je těžký jenom jeden krok v podstatě, ale já takový cesty mám docela ráda a ráda vymýšlím nový program, tak mi to přišlo jako taková výzva, tak jsem se do toho druhý den hrozně těšila. A až jsme to zkoušeli podruhé, tak jsem byla nadšená, že jsem vymyslela nějaký program, který mi přišel sice těžký, ale zase jsem si říkala, aspoň ta obtížnost potom sedí, protože po to místo je to relativně lezitelný. Sice těžký, ale člověk tam nespadne. Ne, to se nedá. Já už jsem strašně unavený nohy, ale hrozí. Při tom přelezu tak hnedka v prvním pokusu jsem byla hodně nervózní, protože jsem měla pocit, že mám jenom jeden pokus, že už to pak poleze terka. Chtěla jsem to líst na prvním, protože na druhým už nemám takovou motivaci. Když jsem tam spadla, tak mi přišlo, že to je trochu nereálný. Jsem to posrala. A v tom druhém pokusu jsem musela se hodně kousnout, že jsem byla pořád na pokraji pádu a už jsem v jednu chvíli myslela, že spadnu, ale pak nějak jsem si říkala, že už to nevzdám, když už jsem tak daleko, tak to bylo jako super. Tyjo, co to je? Co to za mikrodírky? Já jsem to podělala. Ty vodo, jsem posrala v poslední fázi. Ježiš, mě se tak roztřepaly ty nohy. To je hrozně. Jelikož jsme těžké délky převezli pozdě odpoledne, tak se nám docela brzo setmělo. Vlastně, když jsme vyráželi po té 9 minusce, to nějaké 7, tak Péťa ještě vyrážela za světla, ale na konci už jako dorážela na štand za tmy. Lezení v noci je skvělý, je to dobrodružný, ale trochu strašidelný. Ale zároveň aspoň nevidím ty odlezy. No jo, jde to. To je zábava pod mě. Nevidím se na nohy. Nevidím, kam mám líst. Ještě mě táhne. Ale za to si můžu sama. Za všechno si můžu sama, že jo. A je to sranda.
Hlemíždím tempem vpřed bych to nazvala. No, protože já lezu vždycky pomalu, tak to extra hlemíždí. Pro mě to bylo poprvé les s čelovkou za úplné tmy a překvapivě to docela šlo. Meleme a meleme. Už jsme tady. Pustý. Ještě, že máme ten písek, že to člověk může trénovat doma. Jediné, co je teda nepříjemné na tom lezení s čelovkou, že když má člověk nějaké jako bříško nebo prostě takovou jako kolmici a je nad ní navalený, tak když si chce posvítit na ty stupy, tak si na ně jaksi stíní a nevidí. Takže jako s těma nohama je to takové horší, ale jinak překvapivě to bylo lepší, než jsem čekala. Hezký, Terko. Tohle je takový nějaký leto. To nebyl dobrý nápad. Sportovkáři. To za urvu celý. Sportovkáři na písku. Máte tu pohádku. Tak se koukejte, děti. Bylo, nebylo. Bouldristka a technik. Nevím. Vyrazili na skálu. Pěkně ty. Super. Peťa, zruš! To vlastně byl můj první bivak ve stěně. Překvapivě byl docela pohodlný, což bylo i tím, že jsme měli s sebou spacák a dost vody a jídla, že jsme jako čekali, že tam budeme bivakovat. Určitě budu vzpomínat na ten bivak, ten byl skvělý. A jak jsme se celou noc báli, že začne pršet a přitom pak nezačalo a ráno v pohodě jsme se nasnídali a potom začalo pršet, když jsme začali líst, tak to bylo takový dost zajímavý. Tak zrovna jsme se probudili, přišlo světlo a mraky, takže na vrchol nepolezem za slunka, což je dobrý, ale možná trochu v mokrém. Tak vyrážíme ze spací police a padají kroupy, kroupičky. Hlavně si budeme stěžovat na místní vládě, jo. Hlásejí déšť a padají kroupy. Utíkat nebudem, protože za první tohle není žádný pořádný déšť a za druhý už to máme skoro vylezený. Na této straně už nemám expresku. Samý frem bych tady nepotřeboval. Čertíka si cvaknu. Přesmíčkováno pade mnou. To je moc oblí. Já jsem si na Wikipedii přečetla, že v Jordánsku prší průměrně 2krát do roka, nebo 2 dny v roce. Zrovna jeden ten den byl druhý den našeho jako přelezového pokusu. Už když jsme vyráželi vlastně, tak jsme dostali zprávu, že má další den pršet. Noc byla docela teplá, což možná právě odpovídalo tomu, že přijde nějaký déšť. A ráno jsme se těšili na ten východ sluníčka a místo toho byly mraky. Takže než se nám podařilo jako vyrazit, tak se rozpršelo. Pěkně do sucha. Ale teda zima, že? Najednou hrozně. Tyjo, to je v bahně úplně strašně. Ještě jsme vlastně stihli vylézt, vytáhnout první délku po spaní bez deště. Ten chudák, já na druhého, dostal kroupama trochu.
což bylo vlastně nakonec možná větší zážitek než to lezení s čelovkou pomalu, protože lézt v rozbředlém písku, dostávajíc se kroupama do hlavy, není úplně jako to nejpříjemnější. Jí tu svou, co si. Sedíte pod převízkem. Necháte mě moknout na kroupách. Pak naštěstí ty délky na konci se tak nějak vždycky jako vynoří na takovou polici, která je zakrytá takovým převízkem, takže jsme tam vždycky přečkali déšť a počkali, až nám to trošku ofouká, tady docela fouká, takže to schlo rychle. Takže jsme jako lezli takovýma přískokama, že jsme vždycky lezli délku, začalo pršet, tak jsme posedili půl hodinky pod převisem, počkali a zase lezli dál. No. Prsnou mi prsty. Tak snad se tady neuklíkuju a vylezu to. Rozcvička před poslední délkou. Za 7 minut. Potřeba pořádně zahrát svaly, pořádnou rozcvičku provést. A raz, a dva, a u toho jistit samozřejmě. Tak jo, jistíš? Aha. Tak já drandím. Drandím jak drandák. Už tam budem. Krásná slunko svítí, na mě ne. Aspoň mi není teplo. Pomalinku. Hustý hrubice. Jako doma. To mi přišlo hrozně zajímavé, jak jsem dolízala tu poslední délku, tu čtverku, v které jsem se strašně bála. Tak jsem si říkala tím, jak jsou ty více délky hrozně zajímavý. V tom, že pořád postupuješ výš a výš a zapomínáš na to v podstatě, co bylo předtím a přichází nový a nový zážitek. No a když jsem přilezla nahoru, tak jsem měla nejvíc v sobě ten strach z té čtverky. A říkala jsem si, že to je úplně nejlepší zážitek, jako co jsem kdy měla z lezení. A že největší odměna na vrcholu vlastně bylo to sluníčko, protože mi byla celou dobu zima. Potom od té doby, co jsem zmokla, tak to mi asi na tom přišlo takový nejzajímavější. Nejtěžší dílka, jo? Ty nejtěžší dílky nějak přibývají s ulezenýma dílkama. Každá dílka je těžší. Hustý. Jej, sluníčko. Jo, tak jsme tady. Mr. Pazár. Chytnu tady za zadek. Za zadkem. Co? Tak mě to přehoď. A já se rovnou dopracuju nahoru někam. Zelenem. Překvapivě, když člověk doleze na vrchol, nebo k poslednímu štandu, tak se objeví vlastně na takové jako plošině. A není to úplně, jak by si člověk myslel jako u nás na písku, že prostě věž a tam pár metrů a šluchta dolů. Ale je to takové, jako že ten vrchol toho Jabal Ramu se táhne ještě někde 500 metrů daleko přes takové jako muldičky pískové, přes které by člověk musel ještě prostě půl dne jít. Ale vlastně vrchol téhle stěny je taková jako placka, na které se nachází spousta šutrů, po kterých se dá bouldrovat a tak.
Hezky. Sice nás nepustí k sobě domů, ale za to nás pozvali na místní svatbu. Wow. Co s tím budeme dělat? Je to dobrý, ne? Dobrý to. A jak víme to důží? Dárka. Co si myslíš? Koza, ovce. Nesnáším tancování, tak a tam to prostě jinak nešlo, že jsme museli tancovat. Tak z začátku jsem se hrozně styděla, tak mi to nešlo. A potom, když už nás ten jeden beduín začal učit tancovat, tak to bylo takový jako... Fajn s Peťou je, že vlastně když lezem, tak prostě lezem a Peťa je taky motivovaná a vlastně jako chápe trochu, jak je holka asi i, že prostě člověk občas někam nedošáhne, tak tam tak jako stepuje, i když v tom místě třeba kluci se nezastaví a prostě lezou nebo to přešáhnou, takže my jako ty těžké místa máme trošku jinde možná. Moc nemám ráda střídání nějakých parťáků, s kterou jsem nikdy nelezla, tak jsem si říkala, že jí nebudu věřit příštění, ale ku podivu jako jsem byla překvapená, že jsem jí věřila. A bylo to takový fajn, že vždycky jako, že jsme se podpořili, nebyla nějak jako protivná, ona je taková dost odolná psychicky asi.